Turistická sezóna v Rožnovském skansenu je v plném proudu. V rámci letní programové nabídky se počátkem července představili návštěvníkům mistři sklářského umění. Program byl realizován ve spolupráci s Meziříčskou střední umělecko-průmyslovou školou sklářskou. Prosincový koncert kapely Kryštof ve Vsetíně je takřka vyprodán. Dům kultury dává do prodeje posledních 200 vstupenek. Zakoupit je můžete 12. července od 16 hodin v pokladně Kina Vatra. Linda Nosková, žákyně 6. třídy základní školy Vyhlídka Valašské Meziříčí, obdržela od hejtmana Zlínského kraje Stanislava Mišáka ocenění za mimořádné sportovní úspěchy. Linda je halovou mistryní Evropy v tenise v kategorii do 12 let.